Čau, já jsem Petr, vítám vás u nového videa a dneska, jak jste určitě poznali, se budeme věnovat tomu, jak byste se měli chovat v přírodě, případně i zabrousíme maličko, do nějaký legislativy nebo toho, co opravdu ze zákona nebo z nějakých nařízení byste neměli dělat nebo co třeba můžete. Co se týče toho chování v té přírodě, tak budu zmiňovat fakt jenom ultra základní věci. A říkám si, jestli to vůbec není vlastně zbytečný, protože v podstatě všechny ty věci, které já tady dneska povím, úplně všechny, tak věřím a doufám, že všichni znáte. A s vámi dejte vědět do komentářů. A jestli je někdo z vás nezná, tak nevím, jestli mám být rád, že jsem jako ho poučil o tom, anebo jestli mám být jako zhrozený z toho, že opravdu tohle někdo neví, anebo že by mu to nedošlo. Protože, jak jsem říkal, budu říkat nějaké úplně základní věci. Taky bych nerad, aby jsem se zase pasoval do nějaký role někoho, kdo tomu jako strašně rozumí. Vím v podstatě prd, vím přesně jenom základ nějaký, co byste měli nebo neměli dělat. A snažím se prostě a jednoduše v té přírodě nechat jako kreten. A to si myslím, že prostě stačí. To by jako bylo v podstatě shrnutí celého tady toho dílu, ty krásy, kdybych to měl jako shrnout do jedné věty. Ale já to nebudu okecávat. Každopádně, pokud bych něco řekl třeba špatně nebo nepřesně, nebo byste k tomu něco chtěli doplnit, určitě budu rád do komentářů. I já sám se rád v tomto ohledu jako poučím a přiučím. Takže pokud by vás třeba něco i napadlo, co jsem zapomněl, nebo tak, dejte to vědět. V první řadě. Co bych chtěl zmínit jako bod jedna, tak to vnímám jako chránění nebo chránit přírodu, protože to si myslím, že je úplně elementární věc každého člověka, který by chtěl chodit do přírody a je tam rád a má tam ten čas rád, tak si myslím, že by se k ní měl chovat s nějakým respektem a úctou a měl by jí chránit. A tím chránit myslím, že by jí neměl ubližovat, že by neměl ničit nějaký porosty, neměl by ničit stromy. Pokud si stavíte přístřešek, třeba jako si stavím já, tak já se vždycky snažím najít nějakou už spadlou suchou větev, ze který si třeba ten přístřešek podepřu. Rozhodně neořezávám živý stromy a větve a podobně. Prostě měl by se snažit co nejméně ničit ten porost té přírody. Stejně tak v tom prvním bodě, v tom chránění přírody, bych zmínil i to, že v tom lese byste se měli pohybovat tak, abyste nerušili tu přírodu. Což znamená, jasně, normálně si můžete povídat, ale nemělo by se tam úplně hulákat. Já vím, že už když jsem byl malý a chodili jsme na houby, tak mi tohle vždycky babi s dědou říkali, že jako v lese se prostě nekřičí, v lese se prostě chodí potichu a pohybuje se potichu a pohybuje se tak, abys prostě nezničil ten porost, nebo co možná nejméně. Takže to si myslím, že je druhá věc, v lese nedělejte bordel. A tím myslím nejenom hlukovej, ale teď rovnou přejdu i k třetí části tady toho prvního bodu chránit přírodu, a to je i jako co se týče odpadků a věcí. Mohli jste to vidět v podstatě ve všech těch trampech, ve kterých my jsme chodili do lesa, které už jsou 2-3 roky starý, i že prostě jdeme a v životě by mě nenapadlo odhodit nějaký kus odpadku někam jako do lesa, protože prostě to se nedělá. Ten odpadek je lehonkej, unesete ho úplně jednoduše, dáte ho do nějaký igelitky a pak někde až půjdete okolo koše, kterých je jako hodně často i na těch stezkách poměrně hodně, tak ho můžete prostě vyhodit nebo to odnesete domů, i když jste někde v hloubi nějakého totálního pralesa tady v Čechách, což samozřejmě úplně neexistuje. Takže neházet tam odpadky, nedělat tam bordel, neničit tu přírodu, nerušit ty zvířata, to si myslím, že je úplně první základní pravidlo, které, jak doufám, všichni z vás znají a dodržujou. Další věc už se bude týkat trošku jako legislativy a myslím si, že by to možná někteří z vás nemuseli vědět, a to je věc, která se týká bivakování v přírodě. Obecně platí, že bivakovat můžete v podstatě všude. Akorát jsou tam nějaké výjimky, a to jsou třeba národní parky nebo některé oblasti chráněných krajinných oblastí, kde teoreticky byste mohli bivakovat, protože to vám jako nikdo nezakazuje. Ale je tam problém ten, že vy máte obecně jako úplný zákaz z toho sejít z té stezky v národním parku. Což znamená, vy v národním parku se musíte pohybovat jenom po stezkách a tím pádem nemůžete sejít a bivakovat, i když to bivakování jakoby není zakázané, protože máte zakázaný vůbec sejít z té stezky. Další věc je ta, že jsme v Čechách lidi a tady ty lesy, lomeno národní parky, lomeno chráněné krajinné oblasti, nejsou tak velký, abyste opravdu měli takovou ultimátní nouzi, nebo v hodně případech se to jako tak vnímá, že v podstatě málo kdy se dostanete do fáze, kdy opravdu byste byli reálně v nouzi, že byste opravdu byli jako nuceni bivakovat někde v národním parku v nějaký jakoby zakázaný oblasti, protože byste prostě nedošli. Většinou prostě český lesy přejdete za pár hodin a proto se dá říct, že ano, bivakování je v podstatě ve většině míst povoleno, ale někde je vlastně díky tomu, že nemůžete scházet z té stezky a podobně zakázáno. Takže na to si dejte pozor, ale jak říkám, v podstatě jako
Jediný, co vám můžu říct, je to, asi není dobrý nápad chodit spát do Národního parku. Samozřejmě asi by to byl super zážitek, protože ta příroda přece jenom tam bude trošku jinak nedotčená, ale to je právě ten důvod, proč se tam nesmí scházet z té stezky, protože lidi jsou prostě dementi, to si pojďme přiznat, to všichni víme. A některý lidi by prostě to nedokázali provozovat to spaní v té přírodě a tak za nějakých normálních jako nebo s nějakým normálním přístupem, takže díky tomuhle nebo díky tady těm lidem je to tak, jak to je a nám nezbývá nic jiného, než to respektovat. Třetí věc, který se chci věnovat a kterou jsem i zmínil jen tak letmo v tom prvním videu tady z té série toho, jak jako začít chodit do lesa, tak je oheň. Já jsem se díval na nějaký videa, i třeba od Krakena nebo tak, určitě doporučuju a i jsem si o tom něco četl a věc se má tak, že oheň nebo pracovat nebo manipulovat s otevřeným ohněm v lese vůbec nesmíte. Prostě vůbec nesmíte. Hotovo 20. Nejde to. Myslím si, že v létě by to reálně napadlo fakt jenom jako ultra hovado. Jo? Pokud by si prostě ve vysušeném lese začal rozdělat oheň, no, ono to může nějakým způsobem i krstu půdu, krst kořeny prohořet. Nechci se tady věnovat tady těm věcem, jak tohle to konkrétně funguje. Prostě je to nebezpečný. V lese ten oheň fakt jako nerozdělávejte, něco jiného je, a tím vás nechci nabádat tomu, abyste porušovali zákon nebo tak, ale něco jiného je, když jste prostě venku v zimě, v minus 15, všude je sníh a vy si tam uděláte nějaký malý ohníček, anebo si tam třeba do dřívkáče uděláte malinký, nebo třeba my nosíme občas svíčku, jo, prostě nemělo by se to, oficiálně to neděláme, oficiálně to samozřejmě neděláme, ale myslím si, že reálně byste ten oheň nemohli rozdělat vůbec nikde. Protože správně byste ten oheň měli rozdělávat nejblíže 50 metrů k hranici lesa. Což znamená, 50 metrů od hranice lesa můžete rozdělat oheň. Tam je ale další problém, který je, že dneska už je všechno soukromníků. Dneska už každý kus pozemku je někoho. A správně zase, abyste rozdělali oheň na soukromém pozemku, byste museli mít povolení toho majitele. Takže je to takový začarovaný kruh, tak trošku. Já bych vám prostě v tomhle případě doporučil samozřejmě neporušovat zákon a nařízení. A hned sekundárně zatím bych vám doporučil uvažovat nějak jako relativně rozumně a chytře a zodpovědně. A to je vlastně celý, jako prostě zvažte to vy. Jo, oheň můžete v lese rozdělávat jenom na vyznačených tábořištích, to bych taky chtěl říct. Nejsem si úplně jistý, jak to funguje s těma tremskýma osadama. A to, že někde je ohniště, prosím vás, udělaný, ještě neznamená, že tam můžete rozdělávat automaticky oheň. Na to bych si taky dal pozor. Takže já bych vám v tomhle případě doporučil prostě trošku k tomu přistupovat selským rozumem a zodpovědně. A fakt to není sranda, jako akord teď u nás, když je to ty období sucha, obecně je s tou vodou jako problém, tak bych si na to dával pozor. Poslední věcí, který bych se chtěl tady v tom videu věnovat, je bezpečnost, protože si myslím, že je to ultra důležitý a jsou některé věci, které by možná někteří z vás nevěděli, protože předpokládám, že tady na to video možná budou koukat i lidi, kteří nemají úplně zkušenosti s tím chozením do lesa a do přírody. V první řadě, pokud budou hlášeny nějaký větší vichry, vichřice, větry, pousky, tak bych vám doporučil možná úplně jako promyslet celý ten váš výlet nebo celou tu vaši výpravu do lesa. Možná to odložit, nebo prostě pokud víte, že to je jenom v konkrétní časy, tak nějak tomu přizpůsobit tu trasu. To jsou asi jediný takový dvě povětrnostní věci, kterým bych se chtěl jako v lese relativně vyhnout. Jinak pokud byste nevěděli nějaký základní chování při bouřce, tak byste asi neměli být úplně na nějakých otevřených prostranstvích, na loukách. Neměli byste se schovávat obecně pod nějaký vzrostlý strom. Notabene, pokud by byl třeba jedinej na té louce, tak to je fakt ultra blbej nápad. A pokud už byste náhodou v tom lese byli, tak se snažte vyhledat nějaký jako nižší mladý porost. V mladém porostu máte obecně asi úplně největší a nejlepší šanci, že to přečkáte úplně v pohodě, takže na to dávejte pozor a obecně bych se té bouřce snažil vyhnout. Další věc je ta, že jak říkám, předpokládám, že spousta z vás třeba chce vyrážet teď poprvé nebo nemá úplně velké zkušenosti, tak vždycky přizpůsobte ten váš výlet těm vašim zkušenostem a schopnostem, lidi. Jo, není potřeba a fakt není dobrý nápad se nějak přeceňovat a říct, jo, to hecnu, to dám, to je v pohodě. Já jsem viděl nějaký rozhovor s panem Pavlíčkem, což je expert na přežití. Nechci říct, že tady u nás v českých lesích je to nějaký survival, ale možná je dobrý si vzít jednu tu poučku. On dělal velitele záchranné služby nebo horské služby v Tatrách před nějakýma x lety a říkal, že ty lidi tam většinou umírají vlastní blbostí, že prostě přecení svoje síly, řeknou si, jo, to zvládnu, tady to přejdu, tady to dojdu, ještě tohle a tady to bude v pohodě. A díky tomu ty lidi umírají. Ne proto, že by
se stala nějaká stoletá lavina nebo něco takového. To samozřejmě může stát. Může se stát, že zafouká vítr a bude uvolněná větev, spadne vám na hlavu a prostě to nemůžete předpokládat. Ale jsou určitý věci, které můžete předpokládat, můžete jim předejít tím, že zvážíte jako objektivně svoje zkušenosti a schopnosti. Takže to si myslím, že je k té bezpečnosti. A potom bych chtěl ještě reagovat na jeden dotaz, který jsem tam měl v komentářích pod tím minulým videem. Tam se mi týpek ptal, že mu 15 let, jestli jako může vyrážet do lesa. A já určitě nedokážu říct tady ze své pozice, tady jak sedím na pařezu, že jako kámo, jasně, můžeš úplně v pohodě, nebo nemůžeš. A je to právě proto, že já vůbec neznám konkrétní dovednosti, schopnosti, zkušenosti, vyzrálost a já nevím, co všechno toho daného člověka. Takže pokud nejste plnoletý a nemůžete si to rozhodnout sami, tak určitě máte nějaký rodiče nebo někoho, kdo za vás odpovídá. S tím se poraďte, toho se zeptejte, jestli je to dobrý nápad. Poraďte se s ním, kam jít, nebo tak, určitě vám poradí. Případně ho zkuste zlanařit taky, aby šel někdo s váma. Určitě si myslím, že třeba poprý, když vyrážíte, je dobrý zkusit se najít někoho z okolí, kdo třeba už byl někdy v lese spát a kdo třeba půjde s váma. Já znova říkám, nemyslím si, že když vylezete za město do lesa, že je to nějaký brutální survival, ale tak reálně fakt nevím, jak na tom jste, jo? Jestli jste nějaký scout, který prostě má spoustu schopností a dovedností, je pomalu spí v lese každý týden na výpravách, anebo jestli jste městský kavárenský povaleč, který si teď řekl, že udělá něco se svým životem a půjde prostě spát do lesa, takže to musíte zvážit sami a to není na mě, abych tohle to rozhodoval. Já doufám, že jsem řekl relativně všechno, doufám i, že vás tady to video bavilo, akorát se nám dělá nějak vošklivo, začíná foukat a sluníčko zachází tyho za mrak, takže je na čase to ukončit. Mega moc děkuju za zhlédnutí, doufám, že vás video bavilo, pokud jo, tak dejte like, pokud nemáte odběr, tak ho dejte, mějte se fajn a vidíme se u nějakého dalšího videa. Čau.